Tak, máme tady druhý včelstvo. Už je tady skoro půl hodiny nachystaný. Takže z čeho si všimněme? Jak krásně v medníkách cítí osiřelost vlastně a nalízají k těm miskám, jo, snaží se je tady obsadit. Vidíte, jak tady zase větrají, jsou dlouho otevřený, je snůžka, takže jsme si to mohli dovolit. Tady jsem našel tu matku, byla v druhým nízkým, můžu se přiznat. Dvakrát jsem prošel tohle, plodovali v prvním i v druhým. Matka prostě i přesto, že tu nejsou očka, tak prostě udělala 3-4 plásty v prvním nízkým a 2 plásty s trubčinou, byla na trubčině. Já vám ukážu ten plást, kde byla na trubčině, zůstaň. Tak se prostě vám ukážu, kde jsem ji našel. Jo, to bylo až tady v tomhle nádstavku a našel jsem ji tady. No, takže tohle je plást, který v uvozovkách, když bych cíleně včelařil bez mřížky a opravdu jako to byl můj záměr, tak tento trubčí plást si do třetího nástavku nedám. Jo, prostě ho vyvařím. Jo, takže tolik tohle. Už trošičku poletují, pobíhají, asi nějaký žehadilko dostanu, ale za to to stojí. Takže znova tady teďka nemám ani starší plodový plásty, takže jsem celkem rád, že vlastně utekla nahoru, protože vlastně tady dole v tom plodišti nějaký ten plást tím dobíhajícím plodem, jako kdyby najdu. Jo, nebo ne otevřeným, nebo ne tolik otevřeným. Jo. Já jsem toho příznivce. Tak tady máme právě ten plást s vybíhajícím plodem. Teplotně je to prostě super pro nás. Už to zalívají. Tento plást bude dole. Jo, takže to máme jeden. Plně šikovnej. Opakuji, byli už půl hodiny tady na vás čekající. Tak, tady máme ale už otevřený plod v celku, ale není to tak šílený, zase převažuje ten zavíčkovaný a potřebuji de facto tři ty plásty. No, tento už není zrovna vhodný, tady jsou vajíčka všude, no, v nejhorším to budou tyhle tři, uvidíme. No, toto je taky plást, ale jo, tady tento světlý to bude. Takže tak víc prostě dávám přednost tomu zavíčkovanému a z toho otevřeného si samozřejmě ty včely oklepu. Takže já o ty kojičky jako kdyby nepřijdu. Jo. Tak napřed to vydělat, než to tam člověk začne oklepávat. A tady teda potečou. Tady potečou bradou ven. No tady taky máme larvičky. Plno, toto je nevhodný, zcela nevhodný plást. Pojď zaber na něho kajtku. Jo, to je zavíčkovaný těsně, otevřený larvy a vajíčka všude. To je plno otevřeného plodu. Můžou si totiž narážet na svým. A ještě jedna věc, prosím vás, proč já tady většinou izoluji ty matky a tak dál. Prosím vás, hodně často se stane, že do toho včelstva bez matky anebo do toho medníku třeba s těma matečníkama vlítne nějaká matka, která se tu oplozuje. Takže pozor, jakmile zase někdo jede větší chovy, tak prostě ty jako kdyby požadavky prostě, anebo ta problematika je trošičku horší, než když to dělám při pár včelstvech. Jo? Takže to je prostě něco jiného, protože teďka jsme se dívali tam do jednoho včelstva a matečník nevyběhlej, neboli vykousanej z boku, jo, teď jsme se tady dívali do jednoho, matečník vykousanej z boku, tam na kraju, jo, a já říkám, no to je jako tak, tady ještě jeden matečník, nic, tam nebyl vyběhlý matečník, ale matku jsme tam našli, jo, takže, jo, vidíte, že to cáká, jo, ta snužka je, cáká to, tak a tady už mám nachystaný ten, když jsem zásobní dal bokem, tady už mám ten druhý medník, který si půjde tam dopředu. Zase poskládám si to, já jsem zvyklý teda z levé strany,
No, tak tady to uděláme zprave, nedá se svítit. Takže dáme takhle. Dáme chovné rámky. Chovné rámky, bodla. Takhle, druhý chovný rámek. Takhle. No a tyhle potečou ven. Tyhle, když tam všechno naklepeme, tak ty potečou ven. No, to už tečou teďka, takže si dokážete představit, že ty dva chovné rámky, dřív jsem dával tři, ale teď fakt jako, jak tak nějak stárnu, tak dávám spíš jenom dva. Tak. Takhle potřebuju do dalšího ty tři, takže jim tohle a matku si odložím klidně na těch nízkých. Jo, matku si nemusím odložit na těch vysokých, to není pravidlo. Jo, takže tady mám jeden takovej, jo, trocha plodu, trocha zásob. Jo, takže tady sem zaber, pomaličku tady si odložíme tu matku. Takže si odložím na nízkých. Jo, tady máme další takovej s trochou vybíhajícího plodu. Jo, dva rámečky tady uklidit matku, nic víc není jako potřeba. Jo, můžeme tam dát ty trubčí. O, ty ne, to nebudeme dávat. Tak, s plodem ty budeme vracet a tady s medem si budeme brát. Tohle vezmeme dom na vytáčení. Že jinak tohle jsou vlastně posledních 10 včelstev, co mám nevytočených, nebo 20 tady těch Bček a ty budu vytáčet vždycky, když je budu vlastně ometat. Tak, včeli sem. A ještě jsem tady nechal, prosím vás, nachystaný smyk a plechovku. Kdyby začali moc bodat a nedalo se s nima domluvit, tak bych je tam neometal. Ometl bych si je všechny do té plechovky, což se taky v letě někdy stává, a potom bych je tam nasypal. Jo? Takže trubčina prosím vás tady na vytáčení. Jo? To teda zas takový jako nejsem. Dál jste se ptali, to byl hezký dotaz, na to, proč a jak mám ten med. Mám ten med dostatečně zralý a přitom vytáčím při snužce a tak dále. Prosím vás, odpověď je jednoduchá, máte ji v loni, vlastně nebo předloni už. Máme jednu velkou termokomoru. Termokomora zní prostě. Sklad prostě. Místnost prostě. Prostě. Místnost, kde v současné době běží dva vysoušeče. Je tam nějakých 28-30 stupňů krásně. A tam ten med čeká týden. Jo? Teďka máme vytočený vlastně tu první šarži, první várku. Takže prostě teďka nevytáčíme, takže ty 3-4 dny, než zase se tady udělají jiné věci, tak vlastně se to tam vysouší ten med a úplně v pohodě se potom dá říct, že ten med je zralý, protože vytáčeli jsme kolem 16 teď. Jako ty první byly opravdu hustý, že se hodně často odebíralo za škaredýho počasí, takže bylo to kolem 16, ale hodně udělá i to, že je to v tom chlaďáku. Takže ten chlaďák, pardon, v teplárce, ale on je to takhle. My totiž tu teplárku máme z chlaďáku. My to máme obojí dvojí, kdo tu byl na kurzu, vlastně, tak vlastně viděl. A ti z vás, co přijdou teďka na kurz matek, tak uvidí linku v provozu. Linka jeden nebo dvě linky, 4 medomety, všechno budu ukazovat na kurzu. Takže jste srdečně zváni. A ti, co tady byli, už tak ví, že vlastně máme přes zimu, to byl plný chlaďák, pak se to vyveze do včel, přepnou se tam ty knoflíčky, lidově řečeno, umí to honit vzduch, bez toho, aniž by to chladilo. A jsou tam zaplé dva vysoušeče. A ty samotné, ty dva vysoušeče vlastně hřejí. Oni jako hřejí. Jo? Takže takhle. Tak, zkusíme to nějak rozumně rozdělit. Ale jak říkám, tady tohle včelstvo
je na chov úplně prostě excelentní. Takže jedno jste viděli podprůměrný a plot krásný, otevřený. A vidíte, a to byl v nejhornějším nástavku. No, takže v nejhornějším nástavku jeden plást si tam prostě našla cestovatelka. Že on, to byl zase, ten plást byl nad tím trubčím bez tak. Takže toto je zase rizikovost toho včelaření bez břišky, jo. Ale ta rojivost tam bude jednoznačně menší. Jo, jednoznačně menší. Jo, ale protože, jak říkám, mě to takhle stačí, tak já vlastně ty včelstva, viděli jste ty krmítka, který vlastně chci během dalších 14 dnů použít na chov, tak si je přikrmím tím B-Strongem. Nicméně příroda to umí přikrmit úplně nejlíp. Tak, tohle si tu můžeme nechat, ten nástavek, jen si jenom tady odklepneme pár včel, takhle. Tak, tady máme ten druhý, co jsem ještě hledal. To jsem vám chtěl ukázat. Tento nástavek s tím plodem zase nad mřížku. Dáme ho tady těm slabším, já si podám mřížku. Jo, takže postaráme se o ten nízký s tím plodem. Ten dáme tady dál, pořád s tím krmím, v uvozovkách krmím ty včelstva, co jsou víc vepředu. Nejsou třeba tak silní. Tady máme jedno, který má fakt jako jenom jeden medník. Jo, nemám všechna včelstva s 5 medníky. Nemám, přátelé. Tak, a protože to není plný, tak tam ani nemusím dávat komorovačku. Zůstane tady volný prostor. Kdybyste to nechali samozřejmě dlouho, tak by tady prostavěli, ale ne při téhle síle. Takže tohle bychom měli uklizeno. Teď si uklidíme ten plot. Na příště máme tu ty naše 3 plodové plásty. Takže tohle včelstvo bude vlastně příště. Jo, se stane, příště se stane tím včelstvem, ve kterým se bude chovat. Mělo to tady napsaný, dostávalo už ten roztok. Takže zase asi čtvrtek, příští týden, že do středy jsem pryč. V úterý ještě přednáším v Třebešově, už právě chov matek. Takže tady budou larvy, to mě akorát prostě vlastně říká, jo, že tyhle dvě jsou silný. Zase si najdu ty nejsilnější, jo, ty slabší přeskakují, oni mezi tím dorostou a já vlastně tam znova můžu larvit. Dělám larvení jednou, někdo to umí oddělat, vrátit. Zase viděl jsem tolik vymakaných způsobů, že ten můj se k vymakanosti ještě hluboce je daleko, ale mě zatím už vyhovuje. Tak, tady už nám pěkně se slezli, vidíte, že jsem se s nima nerval. Nerval jsem se s nima, jo, krásně nám nalezli, vidím fialový, takže ještě kaštan dobíhá, snužka, ty světlunko žlutý rousky, můžou být i nějaký prostě, nevím, hořtice ještě nekvete. Nedávám folii, když to budu 3x zvedat. Mám je nachystaný, zase popíšeme. Jo, už vím, z čeho budu larvit a na to jdeme teď se podívat. Jejda, 11.5. Jo, a číslo si teď nepamatuju. No já se tam zajdu podívat. Tady jsme psali L7, takže L8. Osmý, jo, takže L8, osmá série, 11. A já si hlavně píšu, že je to sobota, jo, to je pro mě hlavně důležitý počítat do 10 dnů. Tohle odnese Kajtek na vytáčení, tak tady ještě máme teda tu matku, červeně značená, tak, klik do Katí. Vezmeme to a zase to dáme tady někde mezi včely. Můžeme si to dát klidně sem vedle, dokonce. Protože to, i když je to vedle, není to tak dobrý. Je dobrý to dát o něco dál. Jo. Takže takhle dáme sem a já si akorát předělám, že je to ta 24.
takhle. Takhle si to dáme sem. A tady mám napsaný, že to byl ten roztok. Takhle. A tady si zase napíšu, že je to teda matka z L8. Jo? A vím, že to patří do té L8 a zase ju tam vrátím. Jo? Buď tím, že teda opakuji po 16. tady to nepůjde. To by musel být krásný velký plásty. Tady to nepůjde, ale tím, že bych to dal dolů, doplnil mezi stěnu mřížku, nechal na vrchu, ale já to budu vracet, až vlastně tady vyberu všechny matečníky. Tohle včelstvo, prosím vás, takhle nemůže zůstat 10 dní. Tady se musí pak podat metník. Takže když budu kontrolovat přijetí larev a za ty 3-4 dny, jak se vrátím, tak budu školkovat matečníky, tak prosím vás, to bude prostavený, to bude prostě zahňápaný. Jo, zítra už tady nejsem, takže prostě ve středu, jak přijedu, tak prostě jim tam musím dát nástavek na met. Jo, budou úplně prostě, úplně by to bylo, jo. Zase o to víc by je mohli zrušit ty matečníky. Chtěl by to tam i ten druhý, třetí den, když jsou takhle narvaný a něco jim přidat. Jo, zase různý varianty, jo. Tak a ještě jsme si slibovali, že se podíváme na včelstvo, ze kterého budeme chovat. To je dobrý si taky najít, a protože budeme larvit až na večer. Tak já vlastně tady mám ještě starou mámu, starou. Jo, je to B142, ta bude 2 až 3 letá. Poznačil jsem si, že jsem ju tady našel. Vždycky se podívám, že je tam ona. Má vždycky, protože je to zahraniční matka, že má svoji značku, jo, a tak dále. Takže prostě jsem si ji našel. A tento plást jsem si našel vlastně s těma larvičkama, které vím, že si večer vytáhnu, jo, že si ho večer vytáhnu, dám si ho na kraj a vím, že je můj, že si ho zkrátka vytáhnu a že si prostě tady můžu larvit, jo. Když si to většinou nachystám, ať potom večer tady člověk se nedostane, třeba přijedu od někud později. Takže takhle a vrátím jim to, něco tam mají, ale je to o tom, že je to ještě jedna z barbařiných matek, jo, takže chci z ní ještě nalarvit. Dneska odpoledne jdeme k babičce, jednak udělat dalších těch 35 mini plusů, když mě jich pár snědli těch matek, takže budu školkovat skoro všechno. A taky jsem zaškolkoval skoro všechno. Takže půjdeme dělat mini plusy a vytočíme ty dánky. To je dalších 8 včelstev těch dánek. A vybereme si s Karolem, který sem dovezeme na to larvení. Takže tady nebo tady asi ty troje nám tu chybějí. Jako plemený vlastně matky si dovezeme vytočený, nebudeme to vozit celý. Dovezíme si sem tři včelstva, který tady z nich budeme brát materiál. Z těch začneme chovat. Nespěchám na to, správně bych měl chovat až po roce z těch plemených včelstev, kde bych si měl spíš teda udělat nějakou svoji vnitřní sérku, na tu se podívat, sledovat jeden rok a pak teprve z toho udělat nějaký závěr a pak teprve z toho chovat. Neděláme to tak asi skoro nikdo, většinou, ha, mám matku, koupil jsem, utratil jsem a tak dál, okamžitě z ní jdu chovat. Nemělo by to tak být, ale děje se to a ani já to nedodržuji. Myslím si, že k tomu chovu jsme si pověděli vše. Před chvílí nebo v minulých dnech vám tam teďka dneska, já jsem to zmáčkl, jsou to krátké YouTubeky, vlastně je to ve tmě, bylo před bouřkou, ten můj foťák to neumí tak dobře, ten můj mobil. Asi zase zainvestuju do nějakého lepšího, není to zrovna nejlepší nahrávání, je to jakýsi tady Huawei za 1500. Takže jste tam měli ty mini plusy a viděli jste, jak se to plní. To samé teďka uděláme vlastně s Kitekem. Jo, dostaneme v obědu maminky a vlastně rozporcujeme dalších 35 mini plusů a vlastně napřed. A to tak vychází, že jednou za ty 3-4 dny vlastně
už mají být kontrolovaný vyběhnutí matečníků. Takže vlastně jdu, a teď si projdeme těch 45, či kolik jich bylo v minulé, jestli vyběhli všude, jestli tam náhodou není nějaký matečník prostě zachlazený, divný, no tak ten si dám navrhnat tu střechu a o to míň musím udělat těch mini plusů. Takže vlastně napřed si po těch 3-4 dnech já nejradši larvím, že už mám mět vyběhlý to, co jsem tam dával, a vlastně třeba jich budem dělat jenom 30, když se nám jich 5 nevylíhne z nějakého důvodu. Jo? Takže potom jich uděláme 30. Takže když tam dojdeme dneska, provedeme kontrolu vyběhnutí těch matečníků, pak si uděláme ty mini plusy a posléze, a je dneska snužka, tak můžeme tam i vytočit na tom samém stanovišti, protože přece jenom vidíte, že na to, že už jsme tady skoro hodinu a nahráváme, tak vlastně žádná zlodějina se nezvedla. Kajtek zabere tady na ty plásty na zemi, co jsem odložil, nic. Jo? Takže toto je znakem snužky přes 1 kg, nemusím ani mít váhu. Tak, to je všechno. Doufám, že tyhle dvě videa pro vás budou takové přínosné, krok za krokem, a já se s vámi loučím. Mějte se krásně.